Ahoj. Sorry, já jsem teď byl ignorovat. Já vás teda vítám. Udělejme vody. Hlavně, protože to nevychází denně. Já totiž nemám vůbec testování čas prostě. Nemám čas. Byli jsme v Budějcích, dneska přijela návštěva 10 a já jsem se stala to zase. Mysleli jsme byli v Budějcích. Já prostě nepínám. Ještě příští víkend jdeme do Brna. Mám tam víkend. Super. Já se vůbec netěším, prostě se mi nikam nechce. To bych jsem dala nejradši doma. Prostě vůbec nechce. Kámo, máme taky. Tak. Ano, mám tu také. Oh my god. Happy baby, happy baby. Jo, tam mám čekat, tam Jo, natočila jsem denní vlog číslo 2. Jo, dám ho tam. To dala jsem ho tam, iba čo to jsem nikdo, a to bylo, že spolní jsem to natočila. No, to doma. Okay. Už jsem doma, konečně. Včera jsem byla venku s velkama, se šužvikem a co? Byl jsem v kameni. Tam padl extrémně na barkách. A jen to bych se na to si podívala. A jo, natočila jsem tam druhý den, bohužel v Plzni jsem to natáčela. Dala jsem ho tam na překlepku, jsem ho tam dala. Co? Moc dlouhý. Tak se tam čumisla. Proč ne? No jo, takhle budu dělat ty denní vlogy, že prostě budu takhle tady stát. Nebo možná nějaký vlogy budou prostě venku. Nevím. Mám vina 2. Prostě ta webka je pičovina. Strašná webka. Takže příští víkend jedu to, protože ona má výzvy jsme vyplout, takže úplně pične. A to je jako, že to budu konečně má kouzne. Světlo jim to nebyla, takže to pršelo, že to nebyla, že to prší, to prší, ale příští víkend má výhledky, takže to má být pout. A já si nebudu. To je totálně nasral. Ale tak snad to bude ještě víc. Jdeme někam do Brna, do Mikulova nebo tak. A jdeme ještě, v pátek se vlastně odjíždíme odsud, ale jedeme ještě do Třeboně. Ještě do Třeboně, netuším. Dneska je tady neděle, jedeme spíš na půlku. Jo, to mi píše Sabinka. Si jdu ven, tam dva. Jdu ven, prší. Nejdu ven.
Číslo 1, number 1. Září možná do Egypta. Já bych ho neudělala cokoliv, prostě abych ho byl. Určitě teda Nelečík ráno odjížděl 5. Už letěl teda, já nepamatuji, dostane. Abych ho jako platím. Nevím, tak, nevím. Nebývají. Ale určitě, když půjdu do Egypta, budou určitě videa, protože se fakt vám nemyslíte. Určitě budou videa. Určitě prostě budou videa. Ale my prostě jenom minutku. Nevím. Takže pohodě, to vám tady nebavíme. Prostě nevím. Čekáte, že určitě budou nějaký teda cesta. Brna. Mám tu natočený tu cestu polní a cestu vidíte, mám natočený i tu cestu prostě mezi to. Musím si to navidět. Skvělé. Dobré. Kurva, co máme zapíše. Jo. OK, já se s váma učím. Já jsem něco nechtěla. Takže já se s váma loučím a uvidíme se zítra u dalšího vlogu, OK? Ještě vám chci říct, ještě takhle píšu. Byl jsem pátek. Jo, v pátek jsem byla ve Straplici se Starčou a se Žužvíkem. A v pondělí byste tam měli jen zase taky. A úterý bychom měli jet teda do Slimu. Jo. Takže musím pokud do Gaspolu Starču taky, takže jsem tam chtěl jet. Mám tu kámu, mám tu Monster. Ještě tam mám ještě jednoho zlatého a potom tam mám ještě modrýho. Ale koukala jsem, což prostě tady mám prostě fotku jsem stáhla a už si všechno monstru. A prostě si všechny to tam protože vlastně tady ten už jsem měla hodněkrát. Pak se prostě mám učit na piču, protože prostě jsem 1 hodina teda. Takže já se s váma loučím a uvidíme se zítra u dalšího vlogu, takže ahoj. Čudy.